Ahoj, tak jsem tady zase v noci a chtěla bych se s vámi podělit o téma ulpívání na starém, na vzpomínkách. A vlastně to je taky jeden z důvodů, proč není možný sehnout z místa. Jsem ležela na posteli a uvědomila jsem si, kolik ta postel už zažila se mnou různých vzpomínek, různých představ. Představ o milování s někým, koho miluju, že je se mnou na tom místě. Ta postel si prostě pamatuje. A já už tak asi 3 týdny zpět jsem si říkala, že chci dělat věci jinak, že nechci žít v iluzi a nechci si představovat. Chci prostě žít naplno. A bylo mi řečeno, že potřebuji začít dělat věci jinak. A třeba ať si z pravý ruky dám prstýnek na levou. Ten prstýnek mám od mamky, nemá vzpomínku žádného muže. Ale musím říct, že to byl velký problém. Já jsem si vůbec nemohla zvyknout, prostě, že je na levý ruce. A pořád to ještě není úplně dobrý, ale řekla bych, že je to čím dál lepší. Už je to skoro stejný jako na té pravý. Že vlastně ono je to nepohodlný sehnout z místa, udělat něco jinak. Ale proč by to nemohlo fungovat vpravo i vlevo? Prostě proč jsme si určili jeden jediný směr, který je správný? To je nesmysl. No a tak to moje postel. Tak jsem si rozhodla, že dnes večer se rozloučím se všema vzpomínkama, který tam proběhly, že už to chci jinak. Já nechci žít v té iluzi. Takže jsem si vzala peřiny, polštář a teď jsem na nový posteli. A pocit mám moc dobrý, protože nevím, co mě tady čeká, ale moje rozhodnutí, že už nebudu žít jenom v představách o tom pěkným. Tak si myslím, že už udělalo svý. A to, že jsem se fyzicky hnula z něčeho pohodlného do něčeho neznámého, tak otvírá cesty. A to přeju i vám všem rozhodnout se.